V dnešním videu se společně podíváme na 5 lidí, kteří zažili jejich první a poslední rande. Každopádně ještě předem, pokud byste chtěli vidět původní video, podívejte se dolů do popisu. No a v případě, že to chcete slyšet v češtině, s mým komentářem dejte like a odběr slanečkem. Já samozřejmě děkuju všem členům na tady kanále, děkuju vám moc, díky vám, videa vychází pravidelně, protože tyhle jste videjka mají často nějaké omezení. Nicméně já to nebudu zdržovat, pojďme na video. Láska, důvěra a náhodné setkání. Každý z těchto 5 příběhů začal příslibem něčeho nového. Ale skončili nepředstavitelnou tragédií. Žádnou z těchto obětí nenapadlo, že jejich první schůzka skončí smrti. Podívejte se s námi na temné zvraty, které proměnily obyčejné chvíle v mrazivé zločiny. Bylo 30. března roku 2016 v australském Sydney. Keithu Collinsovi bylo 53 let. A byl připraven začít nový život a znovu najít lásku. Jen několik dní předtím se podnikatel na Tinderu seznámil se zajímavou ženou. Populární seznamovací aplikaci. Ti dva si padli do oka a rozhodli se, že se setkají v reálném životě. A nyní si užívali první rande, které mělo být příjemné. Až na to, že se mělo stát něco děsivého. Jako už jenom podle mě to, že jdete na první rande, jenom na základě toho, že jste se seznámili na Tinderu a s velkou pravděpodobností jste se nikdy jindy neviděli, tak už jenom to je podle mě docela děsivý, nebo minimálně ne děsivý, ale nepředstavitelný. A byl bych rád, jestli tady někdo takovej je, kdo šel na první rande, aniž by toho člověka viděl v reálu, aniž by s tím člověkem strávil nějaký čas v reálu, tak aby mi ideálně napsal dolů do komentářů, jako jestli něco takového funguje, nebo jaký to má výhody, nevýhody. A spláchlo všechny zbytky radosti a naděje. Nedávno se rozešel se svou dlouholetou partnerkou. Keith se těšil na novou kapitolu svého života. Během tohoto období potkal Jovi Pilipilovou, 39-letou matku 3 dětí a zástupkyni ředitele ošetřovatelské péče ve společnosti Uniting Aged Care. Oba dva zblížila láska k dětem. Keith byl otcem 4 dětí a nevlastním otcem 3 dětí. Po navázání kontaktu na internetové seznamce se Keith a Jovi rozhodli sejít na večeři. V noci 30. března Keith a Jovi večeřili v restauraci Gangnam BBQ ve Westfieldu v Hornsby, na severním předměstí Sydney. Bylo kolem 9:30 večer místního času a restaurace byla plná lidí. Spoiler, nechci ten příběh dopředu nějak vyzrazovat, ale taky moje tušení je, že tam někde nejspíš bude sedět její nebo jeho bývalá přítelkyně, nebo přítel, jo, ne toho chlapa, ale přítel té ženy, a neunese to, že uvidí svou bývalou ženu, nebo bývalýho přítele s někým jiným. A co je nejhorší na tady s tom všem, si myslím, že se stane to, že ten ex-partner buď toho muž nebo tý ženy, to je asi úplně jedno, jo, v tady s tom případě, tak si vybere za cíl prostě ublížit tomu nevinnému člověku, který s ním šel na rande, jo. A vůbec o tady s tom nejspíš nebude mít tušení, což je to nejhorší, ale pojďme se pustit dál. Tehdy do restaurace vstoupil muž oblečený ve vojenském stylu, vyzařovala z něj temná aura a zamířil ke Keithovu a Joviho stolu. Byl to 45-letý Alexander Villaluna, Jovi odcizený ex-manžel, muž, který Jovi minulosti pronásledoval, zneužíval a vyhrožoval mu. Zneužíval, vyhrožoval a pronásledoval a stále ten člověk je na svobodě. To je diskutabilní, naprosto nechápu, jak mohl někdo takhle fatálně selhat, když ho nechali na svobodě, když věděli, že takhle pronásledoval a byl prostě nebezpečný, ale pojďme se podívat, jak to dopadne dál. Villaluna strávil ten večer hledáním Jovi. Kontaktoval její příbuzné a pracoviště ve snaze jí najít a pak ji nakonec vypátral v restauraci. Žárlil a šílel. To je prostě úplně zvrácený. Jako, na co chceš žárlit? Na to, že prostě si posral vztah? Pravděpodobně ta holka o tebe už nejeví zájem, už prostě to skončilo. Alexander Villaluna přistoupil ke Keithu Collinsovi zezadu a bez varování se ho zeptal, co dělá s jeho ženou. A pak uprostřed zaplněné restaurace se Villaluna oháněl loveckým nožem, který zabodl do Keithova krku a klíční kosti. Villaluna pak pokračoval v brutálním a nelítostném útoku, při němž Keitha několikrát bodl do krku a břicha. Během tohoto chaosu se Jovi pokusila vstát a bránit se. V tu chvíli Villaluna obrátil svou pozornost k ní. Pořezal jí na ruce a bodl jí do břicha. Pak se útočník vrátil ke Keithu Collinsovi. Do té doby Keith už byl smrtelně zraněný. Z posledních kapek sil se snažil od Villaluny odplazit. Ale bylo to marné. Villaluna na Keithovi klečel, když se snažil odkutálet. Opakovaně mu nožem bodal do trupu, dokud se už nepohnul. Útok byl rychlý, krutý a podle popisu svědků provedený se znepokojivým klidem.
Mezitím se vážně zraněné Jovi podařilo utéct a schovat se v nedalekém obchodě. Útok byl u konce. Celý od krve a s masivním nožem v ruce, Alexander Villa Luna klidně kráčel, zatímco lidé kolem něj pobíhali a křičeli. Villa Luna byl až znepokojivě klidný. Jeho chování neprozrazovalo žádné známky lítosti. Krátce na to. Seděl u kašny a údajně zavolal Jovi dceři a klidně přiznal, že si myslí, že ho zabil a že ji také pobodal. Tak tohle to už jako nechápu, jak ten člověk vůbec mohl za A vychovat děti, za B být na svobodě, protože tím, co udělal, tak nejenom, že někomu fakt jakože zničil život, ale za druhý, pravděpodobně, jo, holčičku, tady z tu 14 letou, který zavolal, tak jí způsobil doživotní trauma, jo. Berte v potaz, že fakt je stále mladá, je to dítě a v případě, že vám někdo řekne, že zabil nového přítele vaší matky a pobodal vaši matku. Já bych v ten moment asi zamrznul, já nevím, co bych dělal. Rychlý příjezd policistů z Nového Jižního Velesu vedl k Villa Lunovu zatčení, kde byl konfrontován policistkou s paralyzérem. Na záběrech z místa činu je vidět, jak se Villa Luna vzdává. Ruce má od krve. Joviho mezitím ošetřila záchranná služba, která byla později převezena do nemocnice Royal North Shore Hospital, kde jí byla ošetřena zranění, včetně propíchnuté hrudní kosti. Pro Keitha Collinse nebylo možné nic udělat. Svým zraněním podlehl. Keith byl popisován jako velkorysý a oblíbený člověk, který výrazně ovlivňoval své okolí. Byl jednatelem společnosti Elite Packaging Solutions se sídlem ve West Gosfordu. Kromě svých podnikatelských aktivit se hluboce angažoval v komunitním sportu, působil jako prezident a trenér juniorského klubu Terrigal Wambrel Sharks Junior Rugby League. Jeho angažovanost v klubu přesahovala rámec trenérské činnosti, protože často zaměstnával mladé hráče ve svém podniku a sponzoroval různé místní týmy. Přátelé a bývalí členové klubu na něj vzpomínali jako na člověka plného života, který se ke všem choval jako k rodině a vždy motivoval mladé hráče, aby ze sebe vydali to nejlepší na hřišti i mimo něj. Jeho tragická smrt zanechala v životech jeho rodiny, přátel a komunity hlubokou prázdnotu. Alexander Villa Luna byl za vraždu odsouzen k maximálnímu trestu 34 let vězení a na maximálně 12 let za ublížení na zdraví. Tyto tresty jsou spojeny se souhrnnou dobou nepropuštění v délce 30 let. To je věc, který já se strašně bojím. Představte si, že začnete randit s nějakou holkou a nějaký magor po vás půjde kvůli tomu, že prostě se nedokáže přenést přes to, že vás ta holka nemiluje. Jo, je něco jiného, když by toho chlapa stále milovala a prostě ve svým podstatě vás s ním podváděla, ale ani to není důvod, abyste chodili někoho zbít, protože v první řadě za to může ta holka, která to udělá, jo. A tím neříkám, že máte jakýkoliv právo na ní jenom zvednout ruku, jo. Tohle to všechno funguje na principu, že si slušně o tom sednete a pobavíte a řeknete si, jak to narovinu je. A pokud vy to nedokážete akceptovat, tak je to vaše chyba, jo. Dne 29. července roku 2012 Mariana Wrightová z Nového Zélandu přijela do Austrálie na dvoutýdenní dovolenou a zúčastnit se svatby. Ve svých 26 letech byla Mariana krásná mladá žena, která měla celý život před sebou. Marianin život však skončil za záhadných okolností poté, co zdánlivě normální setkání s mužem, kterého potkala na Tinderu, nabralo temný směr. Co se stalo s Marianou Wrightovou? A kdo za to může, pokud vůbec někdo? Mariana Wrightová, kterou její přátelé a rodina znali jako Ree, si vážila svých vztahů a hluboce milovala zvířata. Byla drobná, veselá a inteligentní. Toho léta byla Mariana na dvoutýdenní dovolené v Austrálii a krátce po krátké dovolené se plánovala vrátit domů. Přesto její plány nabraly nečekaný směr, když se na Tinderu seznámila s Gablem Tostým. Gable Tosty byl montér koberců ze Zlatého pobřeží. Bylo mu 30 let. Gable byl známý svou bouřlivou povahou a sklonem nahrávat si své styky se ženami. Měl také byt v komplexu Avalon Apartments, který nabízel panoramatický výhled na Surfer's Paradise, což byla atrakce, která údajně okouzlovala ženy. 7. srpna večer roku 2014 Mariana Wrightová a Gable Tosty se setkali poblíž jeho bytu. Několik dní předtím se spojili na Tinderu. Ale tohle bylo jejich první rande. Jejich večer začal neradostně pitím, konverzací a dokonce i několika selfie. V určitém okamžiku se oba vydali do Gablova bytu. Jak však noc pokračovala a oba konzumovali více alkoholu, nálada se změnila. Gablův zvyk zaznamenávat si schůzky poskytl znepokojivý a podrobný popis noci, zachycující, jak se jejich interakce stávala stále napjatější a výbušnější. V jednu chvíli během večera, Marianova a Gablea se rozhovor rozhořel. Gable se zmínil, že pád z balkonu by pro něj byl smrtelný.
což bylo zlověstné prohlášení, které se stalo mrazivě prorockým. Varjena byla stále opilejší. Začala být údajně nevypočitatelná a agresivní. Zásadním důkazem byl zvukový záznam, který odhalil, že Varjena házela ozdobné kameny a pokusila se Gabla udeřit teleskopem. Alkohol určitě neomlouvá chování takovýhle, jo? Určitě to blbý, špatný, neměl byste se takhle chovat. Ale v prvním případě, proč byste se takhle na prvním rande šli pít? Je rozdíl, když chcete sednout na sklíčku, OK? Ale pokud vaše rande je zároveň vaše první setkání a k tomu chcete dát fakt jako hodně alkoholu, tak to já tomu nerozumím. Nerozumím tomu asi. Možná to se to jednoduše říká, třeba kdybych byl zrovna prostě zaláskovaný na nějakým Tinder rande, tak bych možná do toho taky šel. Těžko říct, nevím, ale... Gabl na to reagoval tak, že ji fyzicky zadržel. Někdy po půlnoci 8. srpna se Gable rozhodl, že ji zamkne na balkoně ve 14. patře, což se později ukázalo jako osudné. Záznam zachytil násilný zápas, při kterém Varjena Wrightová v panice křičela a prosila, aby ji pustili zpět dovnitř. Gable Toste však odmítl otevřít dveře, čímž ji fakticky uvěznil na balkoně. V jednu chvíli ji vyhrožoval, že měla štěstí, že ji z balkonu neshodil. Zvukový záznam nadále zachycoval její zoufalé volání, aby ji pustil dovnitř, tlumené přes skleněné dveře, které je oddělovaly. Krátce poté nahrávka utichla, až na slabé výkřiky v pozadí. V tu chvíli se Varjena rozhodla skočit na balkon dole. Nebyl to však snadný manévr. A žena během večera požila alkohol. Varjena Wrightová se proto přestala držet a spadla na zem. Když si Gable uvědomil, že Varjena spadla, zavolal svému otci a tvrdil, že Varjena mohla skočit. Ze svého bytu odešel zadním vchodem. Zastavil se, aby si objednal pizzu a potuloval se po ulicích, než kontaktoval svého právníka. Nezavolal třeba policii a záchrannou službu hned. Proč? Protože ho svědomí žralo, že možná v tom má nějakou vinu. Nebylo by lepší prostě nejdřív jít párkrát spolu, napít se někde na veřejném prostranství a potom jít každý domů vlastní osou, nebo ideálně tu holku doprovodit domů a potom třeba se takhle domluvit, udělat to vícekrát a až potom něco vymýšlet takhle doma, tohle to nevím, no. Jako já neříkám, že tím, že si vezmeš domů holku, tak automaticky můžeš za cokoliv, jo. Ale když někde uvězníš, tak už je to potom taky spekulativní, no. Navíc těžko říct, že když fakt pro ně nezavolal tu záchranu hned, tak jestli v tom nemá trošku více prsty. Toto chování a zvukový záznam vedli úřady k domněnce, že Gable je zodpovědnější, než dával najevo. Následný soudní proces byl velmi medializovaný a hluboce rozdělil veřejnost. Obžaloba tvrdila, že Gable Toste svým jednáním přivedl Varjenu Wrightovou do takového stavu strachu a zastrašování, že měla pocit, že jediným únikem je pokus o sešplhání po vnější straně budovy, což mělo za následek její smrt. Korunní prokurátor Glenn Cash tvrdil, že Toste prostřednictvím výhrůžek a agresivního chování nedal Wrightové žádnou bezpečnou možnost. Obhajoba však vylíčila jiný příběh. Nebyla jiná možnost. Jako možnost byla jí vyhodit z bytu prostě za dveře a zavřít ji, a ne na balkóně. Jako protože tím si ji omezil. Ona tam jako... Já jsem slyšel o nějakém případu, kdy jeden streamer zavřel nějakou ženskou na balkóně a tam normálně umrzla a umřela. Normálně živě na streamu, což je šílený. A jako prostě to, že si někde uvěznil, tak nevím, no. Už jenom to je takový, že ti to moc nepomůže, no. A není to definitivně nic dobrýho ve tvůj prospěch, jo. Prostě nejlepší řešení by bylo jí vyhodit z bytu. Ideálně se všema věcma, co má, jo. V případě, že je tak agresivní, prostě vyhodit normálně, ne že násilně, ale prostě vystrčit ven, tak aby nějak nespadla, ideálně zavřít dveře, jo, být opatrný a prostě, nebo zavolat policii přímo do bytu, to už jsem taky slyšel párkrát, že se tady věci děli v mém okolí, že se volali policie na rozzuřené přítelkyně u vás doma a možná to je to nejlepší a nejrozumější řešení, jo. Tvrdili, že Gable jednal v sebeobraně a použil přiměřenou sílu, aby Varjenovou skrotil poté, co začala být násilná. Jeho právníci tvrdili, že její uzamčení na balkoně byl způsob, jak se chránit před jejím nevyspytatelným chováním. Ano, ale ne. Proč na balkoně, proč ne na chodbě, jo? Jako, těžko říct, no, ale jako, tohle je složitý, no, nejsem žádný právník, abych tady k tomu něco řekl, ale prostě řekl bych, že nejrozumější by jí bylo vyhodit na chodbu, tak aby mohla normálně výtahem se dolů, opustit byt a jít domů. A že neměl v úmyslu způsobit její smrt. Porota stála před náročným úkolem rozhodnout, zda Gablovo jednání představovalo vraždu, respektive zabití, nebo nešťastnou náhodou.
Já bych řekl, že to je něco mezi, no, ale jako, jak říkám, neznáme jako přímej kontext toho, jo. Už jenom to, že nezavolal okamžitě tu pomoc a policii a všechny tady ty různý orgány, co na tady to bys měl volat, jo. Záchrannou službu, policii a tak. Už jenom to je poměrně zavádějící, jo. Já nevím, prostě je to takový, že jako něco mi v tom nehraje. Kdybys byl na 100% nevinnej, tak přece okamžitě voláš to, ne. Jako možná si vnitřně prostě říkal, aha, možná v tom hraju nějakou roli třeba. Nebo já nevím, jenom jako typuju. Jo, ale prostě. Po několika denní poradě Bell Gable Tostež hledá nevinným jak z vraždy, tak ze zabití. Rozsudek v mnoha lidech zanechal rozporuplné pocity. Někteří tvrdili, že Vorjeně Wrightové nebylo učiněno zadost. Jejíž život skončil tak tragicky a nesmyslně. Bolest ze ztráty milované osoby byla pro Varieninu rodinu ještě umocněna soudním výsledkem, který nepřinesl uzavření, v něž doufali. K tady z tomu příběhu, já nevím, ale to se asi udělejte názor všichni sami. Pokud křičela, že chce jít domů a mlátila mu na to, tak bych ji vypustil. Řekl bych, jdi, tady jsou dveře, jdi z domu. A ne, že bych měl uvězněnou na balkóně, to prostě, nebo bych ji prostě vyhodil na tu chodbu. A tím by to bylo vyřešený. Výdubnu roku 2016. Ingrid Line snažila po nedávném rozvodu začít znovu. Začala nový vztah s někým, koho poznala na internetu a zdálo se, že vše jde dobře. Ve noci 8. dubna však události nabraly tragický spád. Ingrid Lineová byla uznávaná zdravotní sestra žijící v Rentonu ve státě Washington na předměstí Seattlu. Rozvedená matka tří malých dcer Lineová byla známá svým laskavým srdcem, soucitem a loajalitou. Nedělala si starosti s názory druhých a naučila se užívat si. A co víc, Ingrid měla hluboký smysl pro péči o lidi kolem sebe. Po rozvodu se soustředila na výchovu svých dětí a zároveň tvrdě pracovala. Lidé však potřebují lásku a společnost, aby se jim dařilo. Aby znovu našli to štěstí. Ingrid se obrátila na internetovou seznamku, kde se seznámila s mužem jménem John Robert Charlton. Začali spolu chodit. Bylo to 8. dubna roku 2016. Ingrid Lineová a John Charlton spolu chodili už několik týdnů. Toho dne šli na zdánlivě typické rande na baseballový zápas Seattle Mariners. Ale nic na tom rande nebylo typické. Charlton řekl, že se po zápase vrátili do Ingridina domu v Rentonu. Když Ingrid následující den nepřišla do práce, její přátelé a rodina se začali obávat. Byla nahlášena jako pohřešovaná a začalo intenzivní pátrání po jejím nalezení. Smutný nález přišel o dva dny později, když místní obyvatel Seattlu, Mike Novation, našel před svým domem v odpadkovém koši tři těžké pytle. Po bližším ohledání spatřil skrz igelit obrys lidské tváře, pohled, který ho navždy pronásledoval. Pytle obsahovaly rozřezané ostatky Ingrid Lineové, její hlavu, ruku a nohu. Rychle zavolal policii a následovalo vyšetřování, které je dovedlo k poslednímu známému společníkovi Ingrid, Johnu Charltonovi. Charlton zpočátku podával zavádějící výpověď o tom, co se té noci stalo. Policii řekl, že s Lineovou trávili čas společně na baseballovém zápase a potom v baru a že byl silně opilý. Tvrdil, že si nepamatuje, co se stalo potom. Jeho výpověď byla plná nesrovnalostí. Tvrdil dokonce, že po schůzce spal na chodníku. Ve svém vyprávění však vynechal zásadní detaily o děsivých událostech, k nímž došlo v Lineově domě. Při prohlídce Lineova domu našli vyšetřovatelé místo činu potřísněné krví. V její koupelně objevili 15-palcovou prořezávací pilu, kterou Charlton použil k rozčtvrcení jejího těla. Byly tam také stopy krve a kusy masa, které poskytovaly jasný a hrůzný obraz násilného trestného činu, k němuž došlo. Bylo zjištěno, že Charlton Lineovou uškrtil a poté použil pilu k rozřezání jejich ostatků. Později je uložil do pytlů na odpadky a vyhodil do náhodného kontejneru. John Robert Charlton byl zatčen a obviněn z vraždy Ingrid Lineové. Během soudního řízení vyšlo najevo, že Charlton nespáchal pouze ohavný zločin, ale také se ho snažil zakrýt sítí lží. Nicméně důkazy proti němu byly zdrcující. Od forenzních nálezů na místě činu až po jeho nevyzpytatelné chování a neúplné výpovědi. Charlton v den vynesení rozsudku vyjádřil lítost. Byl odsouzen k 27 letům a 9 měsícům vězení. To je maximální trest povolený podle státních směrnic. Trest byl sice přísný, ale nemohl napravit způsobenou škodu ani přinést klid Lineovým blízkým. Já nevím, jak to tam přesně znělo, ale trest definitivně nebyl takovej, jakou hodnotu má lidský život. Jo.
A jako jak se to stane, že těm lidem takhle přepne? To je prostě nebezpečí, no. To je jako potom, jak máš komukoliv věřit, když prostě takhle hovada, který jako s tebou randě a potom z ničeho nic prostě tě doma, já nevím prostě, a potom tě ještě motorovou pilou rozčtvrtěj. Jako co to je za lidi? Jako co se jim honí hlavou, když tohle to dělají? Nebo jak s tím potom můžou žít a ještě o tom lhát? To je šílený. Její bývalý manžel Phil Line hovořil o obrovské ztrátě a prázdnotě, která zůstala v životě jejich tří dcer, a zdůraznil, že Charlton si vzal někoho, kdo mu nepatřil. Osmého prosince roku 2015 byla Charlotte Brownová, 24letá obchodní konzultantka, na rande s Jackem Shepherdem. Oba strávili noc popíjením šampaňského a nyní se projížděli na Jakově motorovém člunu po Temži. V určitém okamžiku během noční projížďky Charlotte si uvědomila, že jedou velkou rychlostí. Její obavy se ukázaly jako oprávněné a tato jízda bude Charlottinou poslední v případu, který upoutal pozornost veřejnosti. Charlotte Brownová pocházela z Clactonu v Essexu a byla to energická mladá žena, kterou přátelé popisovali jako největší osobnost v místnosti. Byla na prahu nové slibné kapitoly svého života. Právě získala novou práci jako obchodní konzultantka. Byla známá svou rozumnou a zodpovědnou povahou a čekala jí zářná budoucnost. Potkala Jacka Shepherda, 28letého designéra webových stránek z Devonu, přes seznamovací aplikaci. Na rozdíl od Charlotte, Jack Shepherd měl pověst šampaňského Casanovy. Jack měl rád své drinky a své ženy. Proto si před časem koupil přes Gumtree ojetý 14-metrový motorový člun Fletcher Aeroflight GTO. Člun, který chtěl používat k tomu, aby zapůsobil na ženy na schůzkách. Shepherd, který nemá formální výcvik ani licenci k řízení lodi. To je jedna věc, jo, že nemá asi licenci. Nicméně druhá věc. Já mám za to, že možná loď, člun nebo cokoliv, jakýkoliv plavidlo, taky nemůžeš úplně řídit pod vlivem, nebo? U nás v České republice to je zakázáno. Nicméně bych řekl, že to je asi na konkrétně nějakým, jako asi každý stát to má jinak nastavený, jo. Nicméně řekl bych, že velká většina, se koukám, tak Itálie, Chorvatsko, Rakousko, Německo mají 0,5 promile alkoholu v krvi. Spojené státy 0,8 promile, to stejný Velká Británie, ale platí to i u nějakých těch plavidel. Takže to byla moje taková hlavní otázka, jestli vůbec to může, jo, protože mám pocit, že prostě alkohol nepatří ani za člun, ani za auto, za nic. Byl pověřen řízením rychlého člunu s bezpečnostními závadami. Plavidlo bylo ve špatném stavu a chybělo mu základní bezpečnostní vybavení, což vytvořilo podmínky pro tragickou nehodu, které se dalo předejít. Ve noci 8. prosince Jack Shepherd vzal Charlotte Brownovou do restaurace Shard na jídlo a pití. Extravagantní gesto, které mělo zapůsobit. Po večeři se oba nalodili na Shepherdův motorový člun u mostu Hammersmith Bridge a vydali se na noční plavbu po Temži. Charlotte ani Shepherd na sobě neměli záchranné vesty a záchranná šňůra lodi. Bezpečnostní zařízení, které zastaví motor, pokud je člověk vržen přes palubu, nebylo připojeno. Shepherd, který hodně pil, řídil člun bezohledně rychlostí mezi 26 a 34 uzly, což je více než dvojnásobek rychlostního limitu pro Temži. Když se řítili po řece, narazil člun poblíž Wandsworthského mostu do ponořené klády, což způsobilo jeho převrácení. Charlotte i Jack byli vyhozeni z lodi do ledových vod Temže. Charlotte, která nereagovala a byla v bezvědomí, byla později vytažena z vody s tělesnou teplotou pouhých 25 stupňů Celsia v důsledku ponoření do studené vody. Navzdory pokusům o resuscitaci byla prohlášena za mrtvou. Shepherda našli, jak se drží trupu převrácené lodi a volá o pomoc. Svědci si vzpomínají, že slyšeli jeho křik, ale zejména, že volal o pomoc pouze pro sebe, ne pro Charlotte. U lodi později u soudu vyšlo najevo, že měla několik závad, včetně vadného řízení, což ještě zvýšilo nebezpečí, které v noci hrozilo. Jack Shepherd po nehodě uprchl ze Spojeného království do evropské Gruzie. Na útěku mu byla poskytnuta právní pomoc, což ještě více pobouřilo veřejnost. Ve červenci roku 2018 byl odsouzen a shledán vinným ze zabití z hrubé nedbalosti. Po vydání do Spojeného království byl Shepherd odsouzen k 6 letům vězení za Charlottinu smrt a k dalším 4 letům za nesouvisející obvinění z napadení. Ve lednu roku 2024 byl Shepherd propuštěn po odpykání pouhé poloviny trestu. Toto rozhodnutí vyvolalo pobouření Charlottiny rodiny i veřejnosti. Nedivím se. Otec Charlotte Brownové se nadále dožaduje pravdy o tom, co se té noci stalo, protože Shepherd stále tvrdí, že Charlotte v okamžiku nehody řídila loď.
19. srpna roku 2016. Adam Hillary, 27-letý svobodný otec z Auburndale na Floridě, byl na prvním rande. Adam se na seznamce plentyoffish.com seznámil s 18-letou Hayley Bustosovou. Ale to, co začalo jako nevinné první rande, se změnilo v něco zlověstnějšího, když Hallin záměr byl neupřímný. 18 let, jo. No nevím, tohle jste... K tomuhle mám jisté výhrady, ale vím, že spousta lidí se mnou nebude souhlasit. Nicméně takhle velký rozdíl v takhle malém věku je blbej, jo. Je blbej rozdíl, kdyby to bylo třeba 50 až 40, jo. Ale v případě, že to je jedna třetina tvýho života, vzpomeňte si, kde jste byli rok zpátky, dva roky zpátky, tři roky zpátky, mentálně a fyzicky. A teď si vemte, kolik 1, 2, 3 roky jsou procent vašeho života. Tohle je vyloženě 33% jeho života. Adam Hillary byl mladý otec, který se věnoval své 5leté dceři Lachy, kterou láskyplně nazýval svou princeznou. Ve svých 27 letech byl Adam milován přáteli i rodinou, kteří věřili, že tento muž v každém probouzí to dobré. Muž se snažil vybudovat pro svou dceru lepší život. Měl rád prosté radosti, jako byl sport a chození na bowling. Vzít Hayley na první rande do bowlingové herny bylo bez debat. Po noci strávené na bowlingu se Adam a Hayley krátce odebrali do Adamova bytu. Adam od začátku netušil, že Hayley Bustosová má zlověstné úmysly. Její kamarád ji instruoval, aby se pomocí seznamovacích aplikací seznamovala s muži a pak je okrádala. Po odchodu z Adamova bytu se Bustosová ohlásila svým komplicům André Morrisovi Warnerovi, Garymu Grayovi a Joshuovi Ellingtonovi o cennostech, které viděla včetně televizorů, Xboxu, marihuany, hotovosti a alkoholu. Ve časných ranních hodinách následujícího dne Warner a Gray vnikli do Hillary na bytu, zatímco Bustos a Ellington čekali v autě. Ozbrojení a nebezpeční Warner a Gray konfrontovali Hillaryho, který okamžitě prosil o život. Ve zoufalé snaze zachránit se nabídl vetřelcům vše, co chtěli, a prosil je, aby ho ušetřili kvůli jeho malé dceři. Jeho prosby byly smeteny ze stolu. Navzdory jeho poddajnosti a ochotě spolupracovat, Warner ho chladnokrevně popravil. Co to je za hovada? Tak ale v takovém případě bych i tu holku jako to. Já chápu, že jí tomu mohli vydírat a říkat jí, že pokud to neudělá, takže půjde taky, jo, na popravu. Ale jako sorry, ale to je hrozný. Prostě on měl 5letou dcerku a ještě takhle o ní mluvil, že ať si vezmou, co chtějí, ale ať... Ty vole. Dal jsem se na trest, protože jako v některých případech bych fakticky zavedl zpátky elektrický křeslo. Já vím, že to říkám hnusně, ale ten chlap měl fakt jenom nejlepší úmysly prostě a zničili život nejen jemu, ale i jeho prostě holčičce 5letý. Jako ona už nikdy nepozná otce, to je prostě ta věc, která je strašně důležitá ve vašem životě. Ona prostě by vyrůstat sama. Já mám naději, že si aspoň ta bývalá mamka vzala do péče. To je hrozný. Střelí ho zezadu do hlavy, když klečel na podlaze. Výstřel ho na místě usmrtil a on se zhroutil na podlahu v kuchyni. Po vraždě Warner a Gray vrátili do auta a smáli se, jak Hillary prosil o život. Ty vole, dal bych jim normálně elektrický křeslo, jakože fakt v tomhle případě. Já nejsem takhle morbidní, já se omlouvám, ale prostě mi se fakt vaří krev, když slyším něco takového. Fakt je mi z toho zle. Prostě, že se někdo směje tomu, že udělal takovouhle odpornou věc, jakože celou jejich partu bych poslal do kriminálu a ty, nebo toho, co ho zastřel a usmrtil na místě, tak bych okamžitě dal na prostě chápat na to křeslo, takzvaně. Hayley Bustosová dostala za svůj podíl na zločinu pouhých $50. Později se objevily zprávy, že to nebylo její první zapojení do podobného plánu. Čtyři komplicové byli brzy zadrženi. Warner byl shledán vinným z vraždy prvního stupně. Bustosová u soudu svědčila proti Warnerovi. V jednu chvíli při výpovědi prohlásila, že jí je jedno, jestli stráví zbytek života ve vězení, pokud bude za mřížemi i on. No, tohle je všechno pro tohle video. Ten poslední případ je ta nejodpornější. Chudák, prostě 27 let, to byl prostě mladý chlap, tyjo, který mohl tyjo, krásně chovat mladý dítě, jo. Mohl si užít celý zbytek života, prostě najít si přítelkyni, vychovávat dítě. Ty nejhezčí léta prostě. A mu někdo prostě sebere život tím, že ještě to je hrozný. Je mi toho fakt líto. Doufám, jako, že ten trest nekončil tím, že dostali pár desítek. Let, ale fakt bych, no to je jedno. Tohle je všechno, já se loučím, s vámi napište, co si myslíte, že by byl adekvátní trest pro toho posledního vraha a já se loučím, uvidíme se u dalšího, čau.